Národní inventarizace lesů je matematicko-statistická metoda zjišťování stavu a vývoje lesa na celém území České republiky. Základem této metody je opakované pozemní šetření na inventarizačních plochách. V terénu šetříme přibližně 16 000 ploch umístěných v lese. Hlavním úkolem Národní inventarizace lesů je poskytnout podrobné a souhrnné informace o stavu a vývoji lesů z pohledu životního prostředí a samozřejmě i z hlediska hospodářského využití. Hlavní důraz v inventarizaci je kladený na stromy. To znamená na druhové složení lesních porostů se zaměřením na půdní prostředí, jednotlivé fytocenózy, dále pak stav obnovy lesa, tím mám na mysli jednotlivé jedince mladých lesních dřevin, jejich jak druhové složení, tak zdravotní stav, případně poškození. Každý kmen v rámci plochy NIL je polohově zaměřen a detailně popsán. Primárně se nám jedná opět o zdravotní stav, mechanické poškození, poškození zvěří a samozřejmě kvalitu dřeva. U vybraných kmenů se měří výška. Nejen výška stromu jako takového, ale u malého procenta i výška kulatiny, výška vlákninových vat, takzvaná sortimentace na stojato. V rámci šetření NIL se také pisuje a měří objem mrtvého dříví v lese. Primárně se jedná o ležící odumřelé části kmenů a stromů. Zvláštního typu ploch se popisují objekty na takzvaném transektu, který se chodí 150 metrů na každou stranu a má náhodnou orientaci. Zde se zjišťují stavy lesních cest, vodních toků, výskyt odpadků, množství mysliveckých zařízení, výskyt vzácných druhů dřevin a podobně. Mezi důležité výstupy národní inventarizace lesů patří plocha lesa, zásoba, těžba a přírůst dříví. Souhrnné informace a výstupy národní inventarizace lesů jsou podkladem pro rozhodování státní lesnické politiky a podkladem pro následné výzkumné projekty, například šetření škod zvěří nebo projekty českých univerzit.